To je vlastně okolo. To jenom napravovat. Taky rádi a máme takový závěr, prozradil o tom, co přijel. Já jsem tam je vody. Tam máte Marišu, Těšan, v Kováně. Mám být na Marišu a těším se 33.9. jak přijete do Těšan a budeme stavit Papský hory. Papský hory. A jste teda z Těšan, originál z Těšan jako Těšan. Jsem přistěhovalec, bydlím tam 20 roků, původem jsem Polák a žijí na Moravě. Tak to jsme chtěli slyšet, ten přízvuk. Takže máme tady kamaráda z Polska, ale je to typický Těšanák, přátelé. S úsměvem, širokým dátem smyslu kamaráda do Těšan jezdí hrozně. Protože v Těšanách je to vlastně Korok, říkám to dobře, že je tam Korok. Takže tento úžasný koník měl tu velkou